A já si dovolím teda dát asi slovo kolegům, pokud by chtěli položit některé otázky do pléna, aby jsme všichni slyšeli vlastně třeba, co řeší a co potřebují skonzultovat s kolegy z ministerstva. Já jsem se chtěla zeptat, jestli k tomu v rámci toho návrhu paragrafu 20 školského zákona, jak tam bude rozšířen, že žáci s českým občanstvím s obdobnými potřebami k začlenění jako žáci cizinci, tak jestli se to bude týkat i žáků z OME, kteří sice mají české občanství, celou dobu žijí tady v České republice, ale doma mluví pouze cizojazyčně, rusky, vietnamsky, tak jestli i tenhle ten paragraf 20 v tom rozšířeném návrhu se bude vztahovat i na ně. Nebo jenom ty, co Češi, kteří přicházejí ze zahraničí. Tak já se asi odpovím, ano, bude se to vztahovat i na ně. Tam ta formace je žáci s českým občanstvím, kteří mají podobné potřeby k začlenění jako žáci cizinci. Čiže jsou to jak ti, kteří přicházejí z ciziny, čeští občané, tak ti, kteří zde žijí, ale například ve smíšených manželstvích, kde se hovoří ne česky. Takže obou skupin. Se zeptala, jestli se chystá nějaká změna, jestli se nějak systémově řeší indikace asistentů pedagoga, hlavně tedy na základních školách, protože často nám chodí žádosti ze strany škol, že potřebují asistenta na žáka s odlišným mateřským jazykem. Nemluvím tedy o cizojazyčném asistentovi, ale celkově, když je ta třída, prostě to složení je takové, že je tam třeba 10 žáků s odlišným mateřským jazykem, tak samozřejmě je to velmi náročné pro toho pedagoga. A my jsme trošku jakoby tlačeni k tomu, že dávat asistenta pedagoga čistě pouze na to, že má žák odlišný mateřský jazyk, není úplně jakoby na místě. Tak by mě zajímalo, jestli se chystá nějaká systémová úprava. Tak v tomto případě samozřejmě ta primární podpora je z toho paragrafu 20, která se týká především jazykové přípravy. A pokud samozřejmě poradna dozná, že je tam potřeba ještě nějaká další podpora formu asistenta, tak to může doporučit, ale tam to je vždycky na individuální zvážení v tom daném konkrétním případě. Tam rozhodně neplatí nějaká obecná úprava nebo nějaké plošné doporučení, ale vždy to je posouzení konkrétní třídy, složení cizinců a podobně a ostatních žáků, v případě žáků s dalším nějakým postižením zdravotním třeba. Takže není možno to paušálně řešit, tady je potřeba vždy se orientovat na posouzení konkrétního případu. Já bych měla, prosím vás, dva dotazy. První je, že my máme žáka cizojazyčně mluvícího ukrajinsky a on má i neurologické obtíže, takže tam vypadá, že by měl mít ADHD. Máme ho i objednaného na neurologii, ale tam končí to kolečko, že neurolog potřebuje doporučení pediatra a rodiče nemůžou sehnat pediatra, aby se mohli zaregistrovat. Jakým způsobem máme postupovat, kam se máme obrátit, aby, nebo jestli ten neurolog třeba nemusí vyžadovat tady to doporučení? Z poradny máme informaci, že musí mít. Takže to je první moje otázka. Jestli mi někdo zodpoví, tak se zeptám ještě na druhou otázku. Těžko říct, je spíš otázka na ministerstvo zdravotnictví, co je potřeba pro dané vyšetření, pro postavení nějaké diagnózy. To nevím. Jinak obecně pro školství platí, že se postupuje stejně, je to jedno, jestli žák Ukrajinec, nebo žák jiný cizinec, nebo žák občan České republiky, to je jedno. Právě, že tam je to stejný, že když právě žák má neurologické jakoby obtíže, potřebuje vyšetření, aby dostal odporadný podpůrný opatření číslo 3, PO3 a právě toho asistenta. A tam právě, jak jste měli otázku o asistentech, tak on ji tam indikuje právě na to, že vyrušuje, opravdu má rozdílné i chování, ubližuje dětem, takže tam i ten postup by byl stejný, jenže se dostáváme do toho začarovaného kruhu, že nemá registrovaného doktora. Prostě není registrovaný u doktora. Tak. Takže, já si dovolím, říkáte,
Jo, já si dovolím doplnit. Určitě samozřejmě to dítě má nárok na praktického lékaře, ale praktičtí lékaři jsou prostě přetížení. Nicméně my jsme, když jsme se setkali s tímto problémem, protože samozřejmě při přijímání je to obdobné, kdy ty děti potřebují třeba doporučení od lékaře a toho lékaře nejsou schopni sehnat, tak existuje Sdružení praktických lékařů pro děti a dorost, CPLDD, a oni nějakým způsobem teda by měli být napojeni na ty praktické lékaře, mají nějakou databázi, tak možná bych doporučila se na ně obrátit. Ano, děkuju. Dohledáme odkaz a shodíme ho do chatu. Moc krát děkuji. A druhý dotaz. Já ještě jestli můžu teda na to zareagovat, omlouvám se. Já bych jenom tady chtěla připomenout, že máme teď už některé školy možnost využívat služeb sociálního pedagoga, který právě je napojený na různé neziskové organizace, které můžou potom dopomoci právě s takovými věcmi, jako je hledání lékaře. Protože to je opravdu pro to neurologické vyšetření nutné. Takže to jenom jsem chtěla doplnit, že máme i jiné možnosti, nemusí to dělat a nemají to dělat vlastně učitelé. Máme ještě jinou podporu třeba toho sociálního pedagoga nebo neziskových organizací. Děkuju. Nám bude letos vycházet z devátých tříd asi 20-25 ukrajinských žáků. Takže bude platit ta úprava, že automaticky budou mít navýšený čas o 25% u přijímací zkoušky z českého jazyka a budou moci mít překladový slovník, že se kvůli tomu nebudeme muset obracet na pedagogicko-psychologickou poradnu a budeme muset nějak to uvést do poznámek. Možná jste to říkala, ale asi mi to uniklo. Ne, nic se neděje. No, ono to závisí na tom opatření obecné povahy, které ještě nebylo schválené. Ale my jsme ho jako připravovali už v létě, ale prostě tam byl jako docela dlouhý proces, než se rozhodlo o té konečné podobě, ale já strašně doufám, že dneska máme čtvrtek, no tak během příštího týdne to opatření obecné povahy si myslím, že už se jakoby vydá a ten návrh, já to nechci slibovat samozřejmě na 100%, protože se může ještě něco do té doby stát, ale ten návrh, který si myslím, že projde, tak bude takový, nebo tato finální podoba bude, že ty děti mít nárok budou. To znamená, všechny ty ukrajinské děti, úplně stejně tak jako v minulých letech, budou mít nárok na prodloužení času a překladový slovník a nebudou muset chodit do poraden. Ale prostě zdůrazňuju, že to není na 100%, protože to ještě nevyšlo, to opatření. Děkuji vám. Já moc děkuji za odpovědi na dotazy a děkuji i paní Krčmářové za to, že tady s námi sdílí ten proces, protože jsme u toho a víme, že to opravdu není jednoduché a tu dobrou vůli, že nám vlastně tady jako říká to, co ještě úplně není, ale co je v přípravě, abyste mohli nějakým způsobem už si připravovat varianty, jak se to vyřeší. Určitě jste zaslechli a ráda bych zdůraznila tu informaci, že do konce října to určitě bude vyřešené a připomněla bych, že ministerstvo školství komunikuje datovými schránkami, to znamená, že to každá škola dostane do datové schránky. My samozřejmě budeme komunikačně podporovat a budeme se snažit to dostat do terénu i přes naše sítě a tak dále, takže nebojte, určitě se to vyřeší ve velmi krátké době. Tak, moc děkuju Báře, moc děkuju panu Pohořelému za jeho příspěvek a všem předřečníkům.